Vždy, když se někdo ohání, že to s lidstvem myslí dobře, je na čase zbystřit pozornost. Myslí to s námi opravdu dobře, nebo si kdo si opět chce jen namastit kapsu? Má pravdu ten, kdo tvrdí, že nová pandemická smlouva Světové zdravotnické organizace bude znamenat naprostou svrchovanost této organizace, a to nejen v časech krize? A nebo jsou blíže pravdě ti, kdo říkají, že je to mnoho povyku pro nic a že je v globalizované době potřeba mít společný krizový scénář? Má pravdu člen Evropského parlamentu, který tvrdí, že pokud jednotlivé státy výslovně nezamítnou do konce listopadu návrhy WHO na změny mezinárodních zdravotnických směrnic, tak to znamená automatický souhlas? Asi jako když včas neprotestujete proti tomu, že vám pojišťovna zvýší pojistné? A nebo má pravdu ministryně zdravotnictví Malajzie, která tento časový údaj dementovala? Jak mohou věřit v respektování suverenity jednotlivých států ohledně zdravotní strategie ti, kterým před 2-3 roky mazali na YouTube kanály, protože v pořadech prý zazněly názory, které byly v rozporu se stanoviskem WHO? Jak se vyrovnat s faktem, že WHO je z velké části financována takzvanými dobrovolnými dárci ze soukromého sektoru, včetně farmaceutických firem? Věděli jste to? Vysvětlil vám někdo, proč se konala počátkem listopadu v Budapešti demonstrace pod názvem Stop WHO? Řekl nám někdo, o čem tam mezinárodně zastoupení řečníci především mluvili a proč se sešli? Ne? Na 2 roky se u nás v době covidu zastavil život. Kulturní, společenský, ekonomický, lidský. Podepsali jsme se na psychické újmě našich dětí, starých lidí. Podepsali jsme se na tom, že lidé přišli o živnosti, zkrachovali do té doby fungující projekty. WHO připravuje novou pandemickou smlouvu. Jaká jsou její úskalí, nebezpečí, výhody? Víte to? Řekl vám někdo, že se bude týkat nás všech? Čas běží, ale to mlčení je přinejmenším podezřelé. Nemyslíte?